protože i když nejsem technicky zaměřená, tak jsem chtěla zkusit něco nového. Protože jsem chtěl zkusit vybudovat nějaký skutečný produkt. Chtěl jsem vyzkoušet něco nového. Chtěl jsem zkusit nějakou novou výzvu a založit si svůj startup. My jsme vlastně ve dvojici pracovali na prototypu aplikace, která by pomáhala středoškolským studentům při počítání matematických a fyzikálních úloh. Měřil jsem pomocí AI-ka vzdálenost mezi autama pro městskou policii. Pro mě bylo asi nejcennější práce v týmu. I pokud máme předsudky, pokud se něčeho bojíme, tak je dobré do toho jít a minimálně to zkusit. Za mě musím říct, že mi určitě pomohly, protože momentálně dělám grafičku ve společnosti Envias. Naučil jsem se asi docela dobře řídit projekt a motivovat lidi. Zábava. Skvělá. Inspirativní.